když hrají tento střídavý úder, tak ho začnu trošku jakoby roztahovat přes více strun. Nemusím ani tak za každou cenu obsáhnout všechny struny kytary, ale třeba se momentálně budu pohybovat jakoby ve středu, že začnu na struně D střídavě hrát, jak to už umíme, a teď to začnu takhle rozšiřovat. Úder by měl být zase konkrétní, jak směrem dolů i nahoru, a to je potřeba prostě hledat a držet se toho při tom pomalém tempu. Tohle bývá časté. Je to způsobený tím, že ten úder děláte v podstatě pomalě. Že jenom tak pomaličku sklouzáváte. Pak ty struny znijou jakoby rychle za sebou a vzniká vám tam takový přeliv tónu, a což není třeba vhodný pro perkusivní hraní kytarových doprovodů. Udělám takový jak kdyby plesknutí směrem dolů. Dolů to jde poměrně líp než vlastně směrem nahoru. A to směrem nahoru zase si musím tím hledáním těch sil v té ruce, zápěstí, lokti a všude najít. Já tak trošičku jakoby víc otočím zápěstí, to není. A vlastně tady dělám jenom takhle jakoby trochu. Velice dobře se to dá představit na situaci, kdy si chcete, jak když protřepáváte teploměr, ale jenom tak lehce. No a pokud mi to jde, tak se to snažím v podstatě zrychlit a zase pořád se vracím k tomu stejnému. Držení trsátka, špička malá, lehký sklon. Ještě můžu teda zmínit, že v tomhle směru není asi úplně důležité, jestli hraju vepředu nebo vzadu kytary. Tady je spíš důležitý ten pohyb té ruky a ten návyk toho správného úderu a toho správného pocitu. Je jasné, že můžu a budu využívat i různých dynamik. To znamená, že třeba z hora budu dávat větší úder a ze spodu menší, ale podle mě je dobré si tyhle ty věci osvojovat, až když mám zvládnutý tady ten základní silný perkusivní úder směrem nahoru i dolů, aby mě zněl zhruba takto. Změním dynamiku na některý úder, třeba na první dobu, což znamená, že mi bude vycházet na úder zhora. Takže jenom tam víc zatlačím a ten spodní jakoby nechám víc volnější. Zase to chce cvik. Můžu to zkusit i opačně. Ten první dám tak jako slabě, jenom tak jako lehce do toho. Ale všimněte si, že vždy se snažím být já tomu říkám bubínkový. Že to je perkusivní jednolitý. To neznamená, že když stišuji, že to bude najednou takový. Ne, to bude vždycky taková facka. A tady zaberu. Ale ne zas až tak, abyste se dostali do křeče, aby vám ty svaly v těch rukách začaly jako dělat zle a začaly vás omezovat. Musíte se vždy hlídat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A teď si vykroužkuju důraz, který si udělám třeba na druhou. Takže raz, dva. Takže jediný ten silný důraz, silnější, bude vlastně na ta dva. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři. Pak to přestanu počítat a začnu to vnímat jako rytmus. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Přiložím všechny prsty na všechny struny velice jemně, pak se mi bude ozývat takovýto perkusivní zvuk, na kterém se dá krásně nacvičovat pravá ruka. Pokud bych trošku zmáčkl, tak se mi budou ozývat takovéhle ruchy, to není žádoucí. Musíte si zase najít to místo, aby vám to dělalo takovýto zvuk. Můžu si zakroužkovat třeba čtyřku, takže raz, tři, čtyři, vidíte, zase vychází ze spodu. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Teď si ho dám třeba na pátej. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Přestanu počítat a uslyším tam jakoby rytmus.
je dobré si tu rytmickou kytaru a ten úder připodobnit jakoby k bicím, takže jak teď slyšíte ten chrochtavej, všude přítomný zvuk toho střídavého úhozu, takže ho můžu v podstatě připodobnit jakoby k hajtce, takovým tomu sikavému zvuku. Když se budu pohybovat v tom hlubokým zvuku toho šlapáku, tak ten nebudu až tak příliš vnímat, ten budu tak jakoby cítit. Můžu ho trošičku jakoby tou dynamikou toho trsátka, vidíte, že tam trošičku přidávám. A ten virbl, jo, ten budu mít jakoby ten základní akcent. Všimněte si, že i u bicích rytmů ty bubeníci střídají šlapákové akcenty i virblové údery jakoby různě a vy to můžete na tu kytaru vlastně simulovat a dělat podobně. A máte velkou inspiraci pro to, jak si vytvořit spoustu rytmů pravou rukou. Zahraju pusově ten šlapák s virblem, takže tu, či, tu, či. Teď začnu takhle jednoduše, takže tu, udělám jakoby tu lehce, vidíte, že mi to vychází z hora, ten úder, tu, či. Teď to jde dobře cítit a jde v tom slyšet ten rytmus. Jasný, že ten kopák jako takovej nebude výrazný, ale já to taky víc třeba, když potřebuju tam udělat lehký akcent a takový jakoby hlubší v těch strunách, tak ho hraju víc přes ty basový. Tu, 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 tu. Teď mi vychází ten akcent šlapáku, co jsem si udělal na 1, 2, 3, 4. Tu, tu. Takže mi vychází vlastně 1, 2, 3, 4 a pátý je vlastně ten úder toho virblu. Teď jsem vám to ukázal vlastně v těch číslech, jak mi to probíhá v té hlavě technicky. Takže boom, bu, bam, boom, bu, bam, boom, bu, bam. A teď nebudu do toho mluvit a poslechněte si to. Držím G-dur, tady z hora jsou vždy hlubší a tady vyšší tóny, takže můžu i využívat při hraní rejstříku vlastně toho nástroje. Navíc technicky si myslím, že takhle třeba v pomalém tempu ani neobsáhnete jako všechny struny, že by vám zněly takhle jednolitě, takže vždycky budete tak trochu pracovat i s místem, kde zrovna hrajete. Teďka to teda zkusím zahrát co nejvíc přes všechny struny a budu tam pouze držet ten důraz. Tu, tu, ta. Tu, tu, ta. Lepšího výsledku dosáhnu tím, že budu využívat třeba na ty šlapákové zvuky tyhle struny a na ten virblový zvuk spíš tady a jinak pojedu jakoby systematicky na středu, takový jednolitej ten hajtkovej jakoby průběžnej zvuk. Cokoliv si stanovíte, je potřeba si to sluchem korigovat a udělat si představu a říct si, teď už mi to zní dobře. Naprosto ideální je se nahrávat, poslouchat, protože člověk má takovou vlastnost, že se poslouchá, zaměří se na konkrétní věc a spoustu věcí mu uteče, ale když si to po sobě potom poslechne, tak najednou zjistí, že se tam objevují tolik věcí, které normálně neslyší a začne si je analyzovat a začne si je jakoby poopravovat a vylepšovat sám sebe ve svým umění. Střídavý úhos, který jsme se naučili, rozšířím přes všechny struny. Volná ruka, úder jakoby silnej, ale zároveň uvolněný a jednolitej. A pak jsem tam přidával akcenty a zkoušeli jsme tam nějaký vzory. V podstatě šlo jenom pouze o dynamiku a o práci s střídavým úderem
pravé ruky přes více strun s pomocí ty zatlumené levé ruky. Tak díky za pozornost a příště natočím zase nějaké další zajímavé video.